Takže ahoj všem. Máme tady další motorečku. Je to M72 z roku 54. Vlastně dělalo se to kompletně celé, jako vždy. Blatníky, ty jsem vlastně vyráběl, ty jsou dělané, ty blatníky celé. Vlastně to samé zadní blatník celé dělaný. Původně byly totálně zhnité, plně rezavé, nepoužitelné. Tady jsme poprvé použili Aquablasting, jo, litoměřice, opravdu za pár korun, nějaký 2000 korun do pán udělal všechny hliníkové díly, vypadá to krásně, jo. Takže znovu Aquablasting, litoměřice, pán, určitě se s ním dohodnete, dalo by se dělá to na počkání. Máme tady taky další, ne novinku, co standardně dáváme, je to vlastně alternátor 12V 150 W. Jo. Je to vlastně stejný rozměr jak to dynamo, neboli ta pradnica, jo. Ale je to alternátor 12V 150 W, takže to je úplně něčím jiném. Jo. Ty dynama prostě už to je staré, překonané, jo. A proč dávat nějaké peníze, prostě 5-6 tisíc za opravu celého dynama a mám 6V 60 W, když můžu dát 10 tisíc a mám 12V 150 W. Jo. Takže tohle. Dopředu jako vždy dáváme LED žarovku, protože určitě, i když to má 150 W, dal bych tam má čtverku, jo, tak ta spínačka zhoří. Prostě co k tomu říct, no, klasická standardní renovace, všechno šlo, všechno se dělalo, prostě a co tam, motorka, je tam vlastně ten rychlý diferák, ta desítka, ten převod, takže to jde jako vítr, takže když tam je teďkom 236, takže plus ještě nějaký 20% nahoru. Respektive, když jedete tady 60 tachometrových, tak jedete 85. Takže jako solovka s rychlým difrakem bomba. Co tady dál? No prostě ravky nové jako vždy, prostě jeden buben jsem musel dát nový. Jo. Nádrž ta byla teď celkem v špatném stavu, tak se dávala dokupy. Jo. Jinak standardně prostě repliky kvalitní, jo, řiditka, ale motor.pl, super kvalitní, jo, rámeček chromovaný, taky prostě určitě koupit tu repliku, která je opravdu dobrá, jo, než tu původní zmetky, no. Výfuky to samé prostě, jo, no, taky replikové, bohužel dneska už to vychází na 10 tisíc, no, pamatuju doby, kdy to stalo 4,5 tisíce. Jako ten Aquablasting je opravdu pěkný, jo. To už je takové asi nejpřirozenější, co už může být, jo. Protože ta balutina, no, já to moc nemám rád, no, jaké další prostě, jaké chemické leštění a tak dále, to zase je moc prostě, jo. Tady vlastně je ten palivový kohout, oni mu říkají běloruský, a to je opravdu jediný palivový kohout, který těsní. Jo, to není ten čínský, ale tohle je běloruský. Jo. Ne, kolik on stojí, 90 zlotých, no 500, ale opravdu je dobrý, těsný a žádný problém. Ohledně toho alternátoru, nevím, to asi nepůjde vidět, ale tam je relé dobíjení i s chladičem. Oni ho kdysi dávali do té krabičky, ale bohužel to relé tam nevydrželo z důvodu, že se nechladilo, tak se musí dávat někde ven a je vlastně schovaný pod nádrží. Tam to nejde vidět, prostě tady jako vlastně nějaké dráty vystupují, jinak nic. Jo. Vlastně 99% prací jsem dělal já, jo. Všechno, lakování, příprava na lakování, jo, kromě toho aquablastingu, jo. Děláme i vybrusy valců, jo, takže honujeme, všechno si děláme sami. No a jedno s druhým. No. Ukážu tu ledku, jak to svítí. A, jo. To je normální
Letka, to asi nepoznáte. Dobré, no, další motorka vlastně, co tu byla, ze Saidu, tak odjela. Protože ta je vlastně hotová z mé strany, ale pan si nechával lakovat Saidu. A už to lakuje více jak půl roku. Nebo ještě možná víc. No prostě. Takže se to motorku si odvez celou i s rámem Saidy. A až budeme lakovat Saidu, tak to přiveze a z motorku se bude jezdit. Dobře, OK, to je všechno, no a hejte se na příště.